čím jsem dnes. Spadně tím rány mé, co nejdřív. Příteli, chvátej, píšu zkaz, dej mi, co ztrácím, dej mi čas. Dobrá, tak jdem. Postupně, je pojď. Pomoci. Jež trochu to nastrhneme, tak ty ježišmarja. Tohle ne, to jsou játra. Výborně. Vypadá to na nějaký vnitřní krvátení, budeme ho muset otevřít. Cesto škampel. Takže, kudá vřez. Uspat! Výborně. Tak, dokončíme řez. A, výborně, to by mohlo stačit. Výborně. Vypadá to na... Tohle v teatru není ta transplantace. Musíme udělat test krve. Máš to RH+. To je játra po transplantaci. Samozřejmě. Kdo si zase chladí pivo vedle krevní protézy? Tak, jeden. Játra, doktore. Výborně. Třeba pro případ, že by byly potřeba. Tak, výborně. Sestro, 19 minut. Prostě tu nabíraš komponenty. Děkuji.
Ale chcípně.